neslibuji, jo? A tím jste vlastně pasováni na toho našeho čtenáře. A s touhle kartičkou, jak už jsem vám říkala nebo neříkala? Říkala. Tak s tou kartičkou pak můžete chodit do knihy. Tak první k pasování půjde Natálka Vladšimská a Matyáš Zvířecí. Poklekni. Prosím na červené polštáře. Milá děvo a milý Jirochu, po celý rok jste se pilně učili a osvojili jste si umění čtené mluvy. A za to vám po právu přísluší odměna. Tou se stane pasování na čtenářku a čtenáře a na platné členy této knihovny. Než se tak ale stane, složte k mým rukám slib, jestli budete knih vážit, budete je ctít a řádně je opatrovat. Souhlasíte-li s mými slovy, odpovězte slibuji. Slibuji. Pak tedy, milá děvo, ve jménu pohádek pasuji ti na čtenářku. I tebe, milý Jirochu, jménem pohádek pasuji na čtenáře. Čtenáři, povstaňte. Potlesk pro ně.